Další odpoledne vám přejeme tady v Králově Poli. Díky moc za to, že jste sem za námi přišli. Jsme strašně moc rádi. Vy ostatní, kteří jste nepřišli třeba přímo sem za námi, tak se určitě na chviličku zastavte. Já vím, je pátek, navíc pátek 13. pro někoho nešťastná 13. pro nás bude určitě tohleto číslo šťastné. No a vy, co jdete jenom třeba nakupovat, tak se na chviličku zastavte, protože určitě neprohloupíte, ten čas nepřijde v Němeč. Já vám hned řeknu proč. Proč tady vlastně dneska jsme a jakou akci jsme přijeli podpořit. Určitě chodíte do klubů, určitě zpíváte, ale určitě také vzpomínáte. A právě dneska si tady pořádně zavzpomínáme, ale bude to jenom taková malá ochutnávka toho, co vypukne 21. listopadu na tady vašem brněnském výstavišti v pavilonu P, kde bude obrovská akce. Víte někdo, jaká akce tam bude? Co se tam chystá? Zakřičte to na mě! Přesně tak! Night Forever, to znamená hudba let 90. Bude tam obrovská plejáda těch nejlepších S, které jsme právě, já si můžu už počítat za tu starší generaci, kterou jsme my všichni poslouchali. Takže Hedway, Dr. Alban, kdo tam ještě všechno bude? Masterboy, To Unlimited, Erotic, no a samozřejmě tam nebudou chybět i zástupci té nejúspěšnější české kapely z let 90. A jestli pak víte, o kom je řeč? Co? Pojďme to zakřičet. Lunetik! Jo, přesně, Lunetik. To jsou oni, kluci, kteří mají za sebou toho opravdu hodně. Mimochodem musím říct, že tahle ta kapela se dala dohromady roku 1995. Ten největší úspěch přišel v roce 1998, kdy odpálili ESO, úplně zbourali veškeré parády hitem. Co? Jestli pak si vzpomenete na ten hit. Přesně tak, Máma, ano, Máma byl ten obrovský hit, který zbůral tenkrát v parády a který jim nastartoval obrovskou dráhu do roku 2000, co vydali, tak to bylo vždycky pecka, to bylo vždycky na prvních místech v parád, vždycky vyhrávali. Dokonce v roce 2000 dostali třetí místo na Slavíku jako nejlepší přední česká kapela. Tak těhle kluci toho mají za sebou samozřejmě hrozně moc, pak měli taky nějaký problémy, rozpadli se přesně v roce 2003. Ale netrvalo dlouho a o 5 let později, to znamená 2008, už se zase kluci k sobě vrátili a začali novou desku točit, kterou vydali v roce 2011. Ta deska je autorská, psal ji producent, byl dokonce jeden z kluků, Vašek Jelínek. No a musím říct, že docela se povedla a samozřejmě i ona, ta deska zaznamenala nějaké ty úspěchy. Dneska jsme vám právě sem přinesli kluky tak trochu ochutnat, abyste si naladili na to, co vás čeká právě na tom brněnském výstaviši toho 21. listopadu. A pozor, protože mediálním partnerem je Rádio Krokodýl a taky partnerem vůbec celé té akce je právě tady obchodní centrum Královo Pole. Tak pro vás mám velmi dobré zprávy takhle v pátek 13. Co? Chcete slyšet nějakou dobrou zprávu takhle v pátek 13.? Jaký jste vůbec měli den takhle pátek 13. Kdo měl dobrý, ruce nahoru? Dobrý. Ajejejeje. A kdo měl špatný, ruce nahoru? Ale tak těch dobrých je víc. Tak to jsem ráda, že ta 13. není úplně tak zlostná, jak se o ní povídá. Každopádně, dneska, nejenom dneska, ale vůbec ode dneška, právě teď to startujeme, 3, 2, 1, teď, můžete kupovat stupenky tady na tuhletu skvělou akci Night Forever za zvýhodněnou cenu, ale to můžete právě jenom tady v obchodním centru Královo Pole. Když se podíváte tamhle takhle za sebe, tak tam uvidíte stoleček a naši krásnou hostesku, která vám o celé akci poví úplně všechno. A pozor, ten lístek normálně stojí 750 Kč, ale tady v Královo Poli ho až do 21. můžete koupit za krásných 499 Kč. To znamená, že 300 pádů je, no 200 pádů je doma, to se počítá, že jo, zvlášť, když budeme celá rodina zazpomínat. No a my si tady dneska i o nějaké ty stupenky zasoutěžíme. Já se vás budu ptát na různé otázky a kdo mi správně odpoví, tak ten dostane hned 2 lístky právě na 21. na tu skvělou akci Night Forever, kde uvidíte všechny tyhle ty kapely, které už jsem dneska jednou zmiňovala. Vždycky ty lístky můžete koupit tady právě tamhle u té hostesky, která tam bude stát, jako jsem říkala, do toho 21. listopadu a budete je moc koupit za zvýhodněnou cenu od 12 hodin
do 18 hodin. Takže vždycky od 12 do 6 prodáváme tady v Králové Poli lístky a prodáváme je za zvýhodněnou cenu. Já doufám, že i vy si s námi přijdete na brněnské výstaviště do pavilonu B se vzpomínat, protože, jak už jsem říkala, budou tam ty největší hity, třeba No No Limit. Pamatujete si to? Jo, pamatujete? Já tady vidím dokonce i nějaké děti, ty si to možná asi nepamatuju, ale já si třeba tedy tuhletu éru pamatuju si moc dobře. No a tak mě tak napadá už nějaká otázka na tu soutěž. Tak se zeptám, kdo by chtěl soutěžit o lístečky na Night Forever? Tak pojďte blíž takhle. Pojďte si stoupnout se mnou trošičku, ano, děkuju. Ještě klidně můžete trošičku blíž, abych vám tam mohla natáhnout ten mikrofon. No a mě by zajímalo, jestli máme vůbec někde moji šikovnou hostesku, která má pro nás ty lístečky. Určitě jo, už se někde připravuje. Jo, už ji vidím, výborně. No a já se musím zeptat. Tak přátelé, jak se jmenuje celá akce, která proběhne? Budete si hlásit, jo? Vždycky, kdo se první přihlásí, tomu pošlu mikrofon. Takže, jak se jmenuje celá akce, která bude 21. na výstavišti? Tak, prosím. Přesně tak, výborně, potlesk, máme tady prvního výherce. Tak já tě poprosím, ať si jdeš stoupnout tamhle dozadu ke stolečku a chviličku tam vydrž, za chvíli dostaneš lístečky. Jdeme dál, dál tady mám další otázku a to je, jak se jmenují kluci z Lunatiku. A tamhle byl první, musíme se hlásit, tak pojď za mnou, nestyď se. Stačí tady takhle dopředu. Tak schválně, jak se jmenují kluci? Pojď. Aleš, Vašek, David. Jo, přesně tak, velký potlesk. Aleš, Vašek, David. Když jsi s nima býval ještě takový blodňáček, ten se jmenoval Martin, ale ten se odskočil. Možná se třeba zase někdy vrátí, možná už ne. Každopádně my jdeme dál. Mám tady další otázku a samozřejmě pro někoho z vás může být tahle otázka výherný a můžete vyhrát dva lístky na tuhle skvělou párty. Pozor, budeme soutěžit teď, pak kluci zaspívají, pak tady bude velká autogramiáda a pak budeme soutěžit ještě jednou. Takže kdo teďko nevyhraje, nemusíte mít strach, ještě tady nějaký lístky budu mít. Pojďme se podívat na to, koho uvidíte na akci, která proběhne 21. listopadu. Počkej, já řeknu teď, jo. Teď! Tady byl pán první. Tak já se zeptám, kdo tam všechno bude. Aspoň jo, chci slyšet tři kapely. Hodně kapel. Two Unlimited, Headaway, Erotic, Lunatic, Masterboy, Captain Hollywood Project. No tak to je výborný. To chce velký pokles, protože pán nám totiž vyjmenoval úplně všechny kapely. Díky moc. I vy si samozřejmě jděte tamhle dozadu přebrat lístečky. No a my jedeme dál. Schválně, teď to bude trošičku těžší. Kdy se dali kluci dohromady? Tamhle první? Pojď za mnou. Tak zapomněla. Nevadí, tady jsme měli druhou, která mi křikla. 1999. Ne, to není správná, pojď. 97 taky není správná odpověď. Tamhle se pán hlásí. 95. Přesně tak, 1995, to byla nějaká éra, kdy se kluci dali dohromady, ale vy je určitě znáte, právě z 98 let, protože to vydali ten single Máma a to byly ve všech hitparádách. Dobře, takže tady máme dalšího výherce, no a já jdu na další otázku. Za kolik korun si můžete koupit lístky tady v Králově Poli? 399. Přesně tak, gratuluju, velký potlesk, k další výherce, tamhle zase přidáme lístečky. No a poslední otázka pro tuto chvíli je, kdo je partnerem celé akce Night Forever? Tak tamhle jste viděla první ruku. Ano, obchodní centrum Královo Pole. A kdo ještě? Radio Krokodýl. Radio Krokodýl, přesně tak. Takže obě dvě holky jděte, protože obě dvě máte pravdu. No a vy tady všichni čekáte, jste netrpěliví na ty velikánský hvězdy, který přijdou mezi nás. A já tuším, že už tady kluci jsou a že už by nám konečně mohli zespívat. Já se na ní těším úplně stejně jako vy. A ráda bych je teď pozvala sem ze mnou na pódiu. Tak kluci, musíme trošku zavolat. Lunatici, pojďte za námi. 3, 2, 1, Lunaty!
sezóny. Jakože hodně. Ještě je krát. A jde to vůbec samý stejný. Takže ahoj Brno! Vrátíme pracujou, lidi se právě milujou, jestli je kůza rád, tak já lidám. Vyzbroje magii křivou kvalicí, nejtlačí lidí musí bavící, občas výstanou bych štěstí dám. Okay. Se pouze zdá se, lidem vyzumí, zdá se, že svobodu mění, jako Skarabeus, že to zvládá hlídá. Že proti hlavou, jistým náletám, prostě povladou, i letící ptám, a všechno znám, a tím za pokyná. Kávají stopy, to mě zrovna je to vaše chrání. Za měsíc víčkám za hojna zrastá, přikáču barvám to moje hra, nic už vám lítat nezabrání. A teď? Znáš se, větrem ke zemí, znáš se, zkusíme odpolední rozcvičku. Ukažte nám ruce, Brno, aspoň někdo. A pojďte s náma. Rozleská váš výborný. Báli jsme se trochu D1, ale zdá se, že tu cestu na Moravu začínají opravovat. Dneska se jelo hezky, dneska tam netrvalo 4 hodiny, ale jenom zhruba 2,5, tak jsme dojeli v pořádku. Těšíme se na vás, pokud dorazíte 21.11. na výstaviště na Nighties Forever, velký mejdán, 90. hvězdy. Už tam taky asi patříme trošku, protože taky jsme v 90. letech měli ten největší úspěch, 98, 9, 2000. Letos slavíme 20 let od založení. To je strašný. Trošku jsme už zestárli, vidím tady u některých faninek bývalých děti, což je dobře, my už je taky máme, rosteme a dneska trochu zaspomínáme, ale nebudeme vyndávat všechny karty, protože my jsme nepřišli 20. potom na výstaviště. Takže dneska jenom takový malý koncert, jenom taková ochutnávka, ale podstatně je, že můžete nějaký lístky si tady dneska získat, za chvilku si tady malinký podpis dáme, když tak pokecáme a fotíme se. A budeme trošičku vzpomínat, jo. Až se Vašek naladí, tak si dáme jedno právě z těch 90. let. Zní to hrozně, 90. let, to je strašně dávno, že jo. Ale tak trošku to utíká ten čas. Už máme 2015. A co si naladí? To vůbec není. Tu gitaru do odpustu. No to je tam. Všichni slyšíte tu gitaru. Máte za to, že vlastně se nekouří, jestli nesmí. Ne, nezavolujte nic. Tak teď pro všechny zdejší krásné ženy, máme vás tady, doufám, že ne, jste tady. Ano, ano, vidím pohledem aspoň. Výborně, tak si dáme pro všechny zdejší krásné ženy. Děkuji zásadní. Chtěl bych tě líbat. Protože ta první byla taková ochutná, neznámá, tak tuhle
bude třeba znát. Takže aspoň jedna, aspoň dvě, aspoň tři můžou zpět s náma. Ty doby, co jsem tě uviděl, tak má pocit, že už někdo, co jsem viděl. V noci nespím a nemám ani klid. No mi nejde už ničím zastavit. Když tě vidím, tak tady se vyjde. Pro mě si dál nejkrásnější řeče. Co bych dal za to, aby mluvit směr. A místo toho se teď úplně aspoň se jenom dívat a nechat si dát, o to je znát, proto já chtěl bych tě líbat, na tvoje ústa, který se umí smát, a tak ti teď chci o tom zpívat, co ještě neví, a to, co chci znát, město dálky, místo očí máš, stačí se si. Co se mi třesou, to není zrát. Jsi jak růže, co překrásný mátě, který může změnit celý svět. Jsi jak takže zahranej, už jsme to vyzkoušeli? Krásný ti jsou hlavy, krásný ti, chtěl bych tě líbat. Čuji tam, kam můžeš vzát si vole mě dát, nebo aspoň se. Dneska tady malinka to znamená ten velký koncert, který se tady chystá 21. což je vlastně za týden na výstavišti Metis Forever, tam budeme hrát taky jako jediní Češi, jinak Tu Unlimited, Dr. Albar a tak dále, je toho strašně moc, tak nezapomeňte se tam podívat, protože dneska všechno nezahraje, dneska třeba Mámu hrát nebudem, abyste přišli na to výstaviště, že? No a Striptease taky dělat nebudem dneska. To si necháme až na půlnoc, to je většinou poloční překvapení, většinou všichni utečou, takže je konec akce. Tak abyste neutíkali, tak to dneska nebude, to až na místo ještě za týden 21. na Metis Forever. Tak se na vás těšíme. Teď si dáme jakou vás, ale ani nevím, kde je. Ale je fakt klidnější, pojďme na to. A protože jsem viděl ty ruce tady, jak to předtím fungovalo, tak mi ještě ukaž ještě jednou. A nebo dneska uděláme takový ten les, jo? Pořádně les, holky. Fotit to, jo, točit to, jo, ale les ne. Yeah. Ale je nejmladší, super. Bomba. Čumě se zpívá na jednou se ti nově ví. Zůstane a někdy jenom letí.
Thank you.
Vždycky mi rozumí.
velkýma zahraničníma hvězdama. A moc děkuji, že jste dneska přišli. Jste perfektní! Vás, dva, tři, čtyři. Ten život je dál, my jsme tátové, pracujeme, platíme daně,
takový ten normální hezký život. Musíte platit daně, všichni musí platit daně. Aby byl, že jo, peníze pro stát a tak, tak ne, normálně funguje, je to fajn a vzpomínáme taky někam zajedem, občas někam si zahrát nějakého klubu, vidíme se, pokecáme, zaspomínáme se, je to paráda. Ne, ale vy jste se rozpadli, pak jste se vrátili zase, už jste teda bez Martina, Martin ten už tady s vámi teďko není, asi pravděpodobně ani nebude. No Martin s námi byl vlastně od roku 2008 do roku 2013, poslední dva roky už nechtěl prostě už toho měl svý, soukromí. Svý nějaký rozlety, výlety a tak dále, cestoval a tak to asi je. No. Ty faninky vám trošičku zestárly, teda včetně mě, musím říct. A to dobrý, ale myslím si, že děkujeme, díky moc. Ne, tak teď konečně se s těmi dámami můžeme jakoby, že jo, třeba... No, to by mě zajímalo, co právě. Já se k tomu dostanu právě. Že teďka takhle můžeme si třeba sejít na paru, dát si panáčka, pokecat, tenkrát to nešlo. Protože slečny byly ještě mladší než my, takže 14-leté dívky, že ano, některé i mladší, třeba 5-leté, 6-leté, no a dneska, že jo, 20, to je parádička, co? My jsme spokojeni. Já tomu věřím, každopádně teď už zase mají své partnery, své muže. Pak ty bereme taky. No, taky jo, tak to je fajn. I děti tady mají, pokecáme se všimu, to je v pohodě úplně, tak to patří. No a jak to budete teďko, jako, když vás takhle, už máte samozřejmě doma manželky, že máte děti a tak, a teď když máte ještě takový úpěnlivý faninky, jako jste měli tenkrát, omdlívají vám na koncertech, nebo uhání vás někde, stojí před domem, čekají na podpis, fotí vás, když lezete do auta? Ne. Ne, už ne. Ne, tak je to právě i ty takový klidnější, že třeba děláme větší koncerty, že jsme si blíž s těma lidma, máme i živou kapelu za sebou, ten koncert takový, má jako hezčí atmosféru, intimnější. Tenkrát jsme byli na obrovském pódiu, ty lidi byli takhle malinký někde vzadu. Ani, ale my se řekli, že netančíme. A netančíme. To už jsme si řekli, že je to asi jako na nehoře. Ale to je trošku škoda zase na druhou stranu. Já musím přiznat, že... Já tančil včera večer, jako, ale... Ukaž jak, pojď nám to zatančit. Pojďme všichni šlapat zelí. Tak to je zase jiná kapela tohleto. Jupan. Jupan? My si to přenechali mladším, že jo? Protože dneska to, co jsme tenkrát dělali my, teda kromě přemetu a salt, což je dneska podle mě jako masakr, co dělal David s Vaškem, tak tenkrát jsme nějak tančili, dneska už by to bylo trošku old school, dneska i ty malé děti metají hrozný věci, že jo, Ben Kristoval, těm to necháme asi, no, že jo, holky. Co? No. Ne, Ben Kristoval, když je tady lety, co, holky? Dobře, kluci, já moc krát děkuju za to, že jste semka takhle přijeli podpořit tu akci, na který vás mimochodem teda uvidíme. Je to 21. listopadu v pavilonu P, tady v brněnském výstavišti, tak doufám, že všichni z vás dorazíte, protože právě tady v Králové Poli si můžete koupit lístek. Dneska zvýhodněné, nebo nejenom dneska, ale až do toho 21. listopadu si tady můžete koupit zvýhodněné lístečky za 499 Kč a dneska máme kluci dokonce i podepíšou. No a kluci už se budou... Ne, ještě budou zpívat. Kluci, dejte nám ještě jednu, pěkně prosím. Chceme ještě jednu, co? Když si nám budou podepisovat, kluci, prosím. Tak pořádně, musíme pořádně poprosit, dělejte trošku blaženy, ne? Tak co? Ne, ne, ne. Tak pojďme! Pojďme zakřičet všichni, chceme nebo ne? Tak je to vaše, kluci, děky. Tak dáme si ani dva kilo, jo? A to je taková rozhodná, aby tady moc nerozbíjíte hlavně, ale budeme rádi, když si budete kroutit aspoň. Okay. Možná mi zpívat. Připadám si tak sám, myslím, že mi není dobře, v sobě mám bolest a trochu žám. Pomůže mi v týhle výdobě, ale znám je ten lék, pomáhá léčit duše. Stačí prolomit lék a postup na to, my co mají to, co všemocní, každý uchvatu lék. A každý z nás se má muziku svou, o muziku svou, která vylečí hned. Všech je tu žal a hlavně a duši volá Bohu. Všichni ruce nahoru! Možná jen připadá mi, že už vím, jaký lidi jsou, že chtějí mít všechno pro sebe sami, že i při zaření neřek, ale s námi tenhle pomáhá.
skoro jak laska przemocna, zbiłej z rytorek tej ma. Přesuněte ke stolečku. Vy všichni, co chcete podpis od kluku, vytáhněte své diářky, své zápisníčky, své památníčky. Možná třeba i ty lístky, které si tady dneska můžete krávě polepůžit za zvýhodněnou cenu, za 499 korun. A můžete tady kluky nechat, ať si vám podepisujou. Tak, kluci, pojďte na to. Každý máte svůj stoleček, schválně si najděte svoje jména. My si nás u toho budeme potit. A já vám u toho řeknu ještě spoustu informací, které musíte dneska vědět, protože právě tahle ta celá akce je na podporu akce, která se teprve bude konat, a to 21. listopadu tady na brněnském výstavě.